Chci vítat rodiče, babičky, dědečky, přátelé a hlavně tanečníky, kteří vám tady ukážou dneska, co se všechno za ten rok naučili. A viděli jste určitě v harmonogramu, co nás všechno čeká. Vidíte vystoupení těch nejmenších, to znamená od 3 let, až po nejstarší a nejzkušenější, což jsou maminky. Uvidíte dvě taneční soutěžní složky, které byly velmi úspěšný letošní rok, a to vám všechno budu říkat. A nejprve bych vám chtěla říct, že jsem strašně ráda, že jste přišli. A je to hrozně dlouhá doba, co jsme se nemohli takhle vzájemně vidět. A doufám, že si tohle odpoledne pěkně užijeme. Thank you.
už vidíme, tak. To jsou naše maminky. Maminky trénujou dvakrát týdně, který ve čtvrtek. Sálo v kolikům, poctivě. Nikdy nechybí. Přivítáme nové členy. S velkým otevřeným srdcem. I tatínky. Před x lety s námi tam jsou dva super tatínci. A jsou tady. Příští rok možná budou pokračovat, takže jelikož je tady určitě hodně lidí, můžete se někdo přidat.
Thank you.
tak jsme se rozhodli, že bychom s čistým srdcem chtěli Lucce poděkovat za 10 let trvání džeme v taneční škole, že se postarala o ty děti, pubertáky a maminy okolí Prahy, že to tady rozjela a dokázala to udržet celých 10 let, co by teda co říct. A proto bychom ti chtěli popřát všechno nejlepší vlastně i tvý narozenina, 50 let. Je zaklada! Ano. Samozřejmě, ty musíme taky trošku okorunovat. Je jako královnu, takže prosím, vám, si to paní. A nyní